tady děláme? Sleduj a uč se. To bych ráda, ale dnes odpoledne uděluju tu cenu. To přeci víš. Kerry, pojď. No tak honem. Teď. To je tvůj plán? Jo, a nemá chybu. Ale vloupání do hotelového pokoje stálo Nix na kariéru. Já dovnitř nejdu. No tak teda jdu. Jen se umyjeme a hned zase půjdeme. Vyčůrat umí tady. Možná. No, osprchuj se první. A já zabavím pejska. No tak, pojď sem. Jane Ryanová, prosím. Mám tady tvůj diář. Roxy, co je? Co je? To je ten psychouš. On má můj diář. Ukaž, dej mi ho. Buď milá. Jasně. Poslyšte vy! I řekla jsem, buď milá. No jasně. Vezměte si peníze a taky kreditky, jen mi. Neničte ten projev. Sklad. A teď mě poslouchej. Ano, dobrý nápad. Vzali jste mi čip. Roxy, ty jsi mu snědla čipsy? Ne. Určitě. Nesnědla jsem mu čipsy, nic jsem vám nesnědla. Nesnědla vám čipsy. Nejde tu o čipsy. O čip, můj mikročip. Poslyšte. My chceme ten diář. Tak buďte za půl hodiny před hotelem Placa, nebo vám ty čipsy sní. Našla jsem ten čip. Ahoj. Ahoj. Já mám dneska narosky? Proboha, promiň, my už jdeme.